Ahoj, já vás tady všechny moc vítám a dneska se budeme bavit o tom, jak začít natáčet na YouTube, jestli je pozdě a celkově nějaký tipy, pokud je to něco, co chcete dělat. Takže já moc doufám, že vám to něco dá a můžeme jít hnedka na to. Nejdůležitější věc na začátek je uvědomit si, co za styl videí chcete točit a na koho budete cílit. Takže vy se musíte zamyslet, jestli budete dělat content spíš třeba pro děti, nebo vaši věkovou kategorii, nebo pro někoho třeba staršího. A potom je dobrý mít nějaký přibližný téma. U mě na kanálu vidíte, že je to prostě lifestyle a mix všeho dohromady, což není úplně nejideálnější. Na druhou stranu bych se nespecifikovala třeba, že budete točit jenom o Apple produktech, protože, nebo to jsem dala možná blbý příklad, ale něco jako konkrétního, že byste třeba dělali jenom recepty, tak tam je dlouhodobě během několika let strašně těžký to udržet, protože musíte pořád něco zajímavého, originálního vymýšlet, pořád to musí mít nějakou přidanou hodnotu, pořád se to musí zlepšovat a je to těžký, takže je dobrý mít nějaký jako obecnější téma, ale abyste byli schopni se zařadit do nějaký kategorie. Podobných youtuberů, jako jsem tady já, je tady už jako spoustu, takže ono takový ten jako basic lifestyle, myslím si, že člověk musí mít zajímavou osobnost, aby teďka, kdyby někdo začínal, aby se dostal nějak na povrch, protože takový ty různý jako haly a Q&A to dělá každý. Prostě se zamyslete, v čem jste dobrý, co by vám šlo, o čem by vás bavilo mluvit a co si myslíte, že se najde nějakou kategorii lidí, který to bude bavit taky. Další hrozně důležitá věc je nedělat to kvůli penězům. To je jedna z takových těch jasnějších informací. Nicméně, já když jsem začínala, tak ještě ani nešlo, myslím, v tu dobu vydělávat, protože už to je nějakých 7-8 let zpátky, tak ještě ani nešlo si vydělávat z YouTube. A vlastně tam jde o to, aby vás to hlavně bavilo, nemůžete to dělat s vidinou, vydělat si, protože to trvá strašně dlouho. A momentální pravidla jsou, že musíte mít aspoň 1000 odběratelů a aspoň tuším 4000 nasledovaných hodin od vašich sledujících za poslední rok. A až potom si můžete spoplatnit váš YouTube kanál, takže ono to není až tak easy se tam dostat. Kdybych měla říct nějaký konkrétní číslo, tak si tipnu, že dejme tomu, byste měli točit pravidelně aspoň 2 roky a potom už si myslím, že byste mohli začít nějak jako postupně na tom vydělávat, ale nikdy to nesmí být taková ta nejdůležitější věc, proč to děláte. Snažte se prokládat videa, ty, který vás osobně hrozně baví a rádi je tvoříte, s těma, co víte, po tom, co už si vypozorujete, že mají sledovanost. Protože rozhodně není dobrý dělat jenom to, co víte, že má views, potom to není až tolik jako osobní a upřímný. Osobní a upřímný. Já mám hrozně ráda videa, které mají u mě na kanále vždycky menší sledovanost, takže tam potom občas dám něco, co vím, že třeba bude mít víc views, že to úplně jako nepotřebuji natáčet, ale vím, že je to zajímavý koncept a pokusím se to nějak jako dobře zpracovat. Nedělejte clickbaity, ale miniatura musí zaujmout, takže 100% si na tom dejte záležet a stravte, já nevím, já dělám průměrně každou miniaturu třeba 30 minut, což je ještě málo, takže jestli máte miniaturu hotovou za 5 minut, zkuste promyslet, jak byste to mohli nějak ozvláštnit, co tam ještě dodat, koukejte se na jiný tvůrce, jaký mají miniatury a neříkám kopírujte, ale jenom se podívejte, co tam je za nějakou další složku, co ty miniatury třeba dělá zajímavější, hlavně u těch lidí, na kterých video vždycky kliknete. A bylo by dobrý, kdyby ta miniatura už sama o sobě řekla, o čem to video je. A tím nemyslím, napište tam přesně ten název, ale nějaký smajlíky, výrazy, produkty, všechno, co tam jako dáte, tak by tak jako mělo naznačit, na jaký téma to je a pak, až se lidi podívají vždycky třeba na ten název. Takže miniatury jsou strašně důležitý a určitě je nedoporučuju odflakovat. Co se YouTube týče, tak pravidelnost je základ. Každý tvůrce, pokud chce být dlouhodobě úspěšný, by měl točit, dejme tomu, to jedno video týdně. Jsou na tohle výjimky, ale když to bereme obecně, tak 1 až třeba 3 videa týdně je takový ideál, s tím, že pokud víte, že radši uděláte 1 propracovanější, zajímavější video, tak je to lepší, než dělat 3 odfláklejší. Ale tam se zase každý vybere, co mu víc vyhovuje, co víc vyhovuje jeho publiku, ale musíte být aktivní. Nejde to, že prostě měsíc nebudete natáčet, pak naházíte strašně moc videí,
pak to bude tak jako nic moc a takhle se to střídat, to prostě nejde. Já se snažím mít 1 až 2 videa týdně, myslím si, že to je úplně ideální a vy to aspoň stíháte sledovat, takže já myslím, že v pohodě. Nějak vyniknout a může to být nějaký, teďka není úplně dobrý příklad, že já se vždycky někde postavím a začnu natáčet, ale pokuste se mít třeba zajímavý pocadí za vám něco originálního nebo nějaký originální vzhled, moc youtuberů nemá, nebo dobře, spoustu youtuberů má růžový vlasy, ale když to porovnáte s tím, že kolik lidí má jenom nějakou basic barvu, prostě vyniká to a rozhodně neříkám, že si dávám barevný vlasy, jenom aby to vyniklo na YouTube, to je spíš proto, že se mi to prostě líbí a proč ne. Nebo pokud chcete, aby byl váš kanál zaměřený na módu, tak zkuste nosit nějaký zajímavý outfity a nemějte na sobě jenom nějakou basic černou mikinu. To samý světlo, ať nenatáčíte někde, kde je prostě šero, já mám tady vlastně okna ze všech stran, ještě jsem se tady rozsvítila, takový nežloutlý světla a za mnou je ještě takhle softbox, aby mi osvěcoval pozadí. Takže ono je tam jako spoustu věcí, co můžete takhle udělat. A pokud to máte, tak můžete ještě vyniknout v editu, zkoušet vám dávat nějakým hezkým fontem nápisy, nějaký pěkný rámečky, to je vlastně úplně na vás, co vám se líbí, co vám vyhovuje. Měli byste v nastavení na YouTube sledovat i nějaký průměrný watch time. Co je průměrná doba, co lidi vydrží u vašeho videa, protože by to mělo být aspoň 50%. Pokud na vás sledující koukají aspoň 50%, tak je to v pohodě, ale vždycky se to snažte mít to číslo co největší. Ono je strašně moc lidí, co na video kliknou a hnedka z něj odejdou a to potom strašně snižuje průměr, proto se říká těch 50%. Já myslím, že by to mělo být aspoň třeba přes 60. A jak řešit problém, jestli máte watch time nižší, je úplně jednoduchý. Zaměřte se na video, tam se pak dá i podívat, kdy lidi překlikávají, jaký části. Zkuste to udělat svěžnější, zkuste tam vždycky kliknout nějaký text, něco zajímavého, aby to prostě oživilo to videjko a hned to bude lepší a uvidíte, třeba ty lidi potom vydrží díl koukat a právě nepřepínat. Odepisujte na komentáře, odepisujte na zprávy, snažte se být aktivní a nějak se propojit s vašima sledujícíma, protože bez nich nemáte nic. U mě třeba už prostě nejde odepisovat úplně každému, ale snažím se být pár hodin každý den prostě aktivní a snažit se číst ty zprávy a propojovat se s váma a odpovídat a srdíčkovat komentáře. Určitě teďka něco napište a třeba dostanete srdíčko. A je to strašně důležitý, protože bez těch lidí nemáte nic, tak se jich važte a dejte jim najevo, že je máte rádi. Určitě všem tvůrcům doporučuji stáhnout si aplikaci Studio, kde vlastně máte, kolik jste si za ten měsíc vydělali, kolik je nějaký ten watch time, můžete tam sledovat takový ty základní statistiky z vašeho telefonu, ale hlavně proč je to nejlepší, ukazují se vám tam nejnovější komentáře. Což znamená, že když někdo před 2 minutami okomentoval vaše 2 roky starý video, vy to tam uvidíte a máte tam právě ty nejaktuálnější věci, proto se vám může stát, že vám odpoví nějaký komentář u videa, který už je dávno starý a normálně už bych ty komentáře takhle nikdy nečetla, protože už bych je hlídala u těch novějších videí. Nesnažte se honit čísla. Uvědomte si, že je mnohem lepší mít menší komunitu lidí, kteří jsou víc aktivní. Víc dejí na vaše doporučení, koupí si vaše produkty, ale celkově vás mají radši, nemusí to být jenom jako o tom, že si něco od vás koupí. Ale je lepší mít prostě malou komunitu, která je víc kamarádská, než kdybyste měli 500 000 odběratelů a měli třeba 30 000 views na videu. To je málo. I já si myslím, že na to, kolik mám vlastně sledujících, bych mohla mít mnohem větší sledovanost. Já bych byla radši, kdyby ty lidi, co už mě nesledují, prostě odešli, zrušili odběr, abych měla menší číslo, ale zase to porovnání těch odběratelů s těma views a s těma komentářema by bylo mnohem lepší. Dám vám tady ještě jeden random tip, co se týče Instagramu. Ale ono se to tak jako hodí k tomu, že jste tvůrce kontentu, protože nikdo jiný to asi nevyužije a jde o to, jestli přemýšlíte, že někdy budete sponzorovat nějaký váš Instapost, příspěvek, že tam třeba prodáváte něco, nebo ukazujete svoji tvorbu, fotku, cokoliv. Nedělejte to, neposílejte Instagramu žádný peníze, protože tam to funguje tak, že jakmile Instagram bude vědět, že jste si jednou zpropagovali fotku a dali jste za to peníze, aby ji poslali i mezi lidi, který vlastně vás nesledují, ale on ten výběr je tak náhodný, že to vůbec není efektivní, ale hlavně,
Jakmile dáte Instagramu peníze, mnohem míň bude ukazovat vašim sledujícím váš content, protože budou vědět, že když jste to zaplatili jednou, tak to zaplatíte asi i po druhý. Takže to je největší zlo a nikdy tam takhle neposílejte peníze, protože to udělá úplně hrozný zlo s tím algoritmem a vašima číslama a vším, takže ne. A kdybych měla na závěr odpovědět na otázku, jestli už je pozdě začít natáčet, já bych řekla, že ne, ale je to mnohem těžší než třeba v době, co jsem začínala já, protože je milionkrát větší konkurence a myslím, že by bylo lepší, kdybyste už od začátku věděli, jak třeba nějak hezky editovat to video, nebo už třeba měli nějakou jako lepší kameru. Tím myslím třeba aspoň jako nějaký novější iPhone, nemusí to být vůbec nějaká zrcadlovka, ale prostě, aby to nebylo úplně rozostřený obraz. Kdyby to nebylo editovaný, myslím, že se na to nikdo nebude koukat. Ta doba je rychlejší, lidi mají rádi svěžnější věci, fresh věci, zajímavý a tak jako esteticky pleasing, se nevím, jak to říct česky, pardon, ale prostě, aby to vypadalo hezky, hezký barvičky, hezký okrajičky zase. Dejte si na tom záležet a uvidíte, že pokud to nevzdáte a budete to opravdu milovat a budete se snažit dělat co nejlepší content, tak si to jednou ty lidi najde. A já vám hrozně moc držím palce. Mě by strašně zajímalo, jak mě třeba dlouho sledujete, takže jestli to tak nějak vybavujete, tak mi to klidně napište do komentářů, protože uvidíme, jestli je tady se mnou někdo díl právě z těch dob, co jsem třeba točila na ten tablet a vůbec jsem needitovala, nebo celkově ta moje tvorba se hodně mění a vyvíjí. Takže mě zajímá, v jaký fázi mého růstu jste sem přišli. A teď už se s vámi teda rozloučím, takže doufám, že se vám pomohla. Děkuji, jestli jste tady zanechali třeba like a budu se na vás těšit zase někdy příště. Ahoj!